Tak, jsme tady u Adama. Měl takovej super nápad. Zaparkoval auto pod přístřešek, jo? A teď jak sundáme kolo? Co tu máme? Ahoj, hele, přivezl jsem si S54 v Kastli 36, kde jsem to kupoval hlavně kvůli motoru. Že to vyšlo na hezký peníze, motor ven, udělat komplet generálku a jdeme do kupé. Ale to je jako hudba delší. No takové, abychom věděli, co to je vlastně S54? Pro ty, kej to neznají. S54 je originál motor 3.2 z MK46, E46 a má 346 koní. Tohle má 346 koní? Po té generálce a novém odladění bude mít, protože je vlastně na EMU Master, EKU a po tom, co to dodělám, odladím, tak doufám, že se dostanu nad 350. To už bude hezký, ne ale? Bude, hlavně jako s tím asi 1100 kilovým autem bude jako docela cvičit. S diferákem, převodovkou, tutím vším. Uvidíme, co z toho vypadne. Tak se uvidíme, jak to Adam vyndá. A to uvidíme dál. Adam, můžeš mi říct, co to je? Mrt v elektrice. Kámo, co to je? Víč, to je dobrý mrt. Ale mám tady dobrou vychytávku, když budeme v tom velkým svazku, tak... To je nepremává pár kabelů, mi nejdou rozpojit. Říkám, tady štípky jsou cesta. Dobrý. Co to je? No Adame, jak to... řekni mi, co to je? Jak to kurva mohlo fungovat? No teď už to určitě fungovat nebude. Jako tu to chceš dát dohromady? No to asi budeme začínat trošku od znova celý, ne? Prdele. Kamo, za tohleto jste dal těžký prachy, jo? Ty ve veškerý, co jsem měl. Protože mám spojenou baterku, ty. Já mám. Ty jsi jistý, vole. Jo. Když tak skoříš. Kurva, jaký debil tady protáhl kabel pod tím, ty vole. Už je můj. Jsi posral. No to možná asi nedotáčej. Ne, to tam musí být, vole. Ty se posral. Kámo, tak ty potřebali rychle vody za to teďko. Tam smotali do sebe, vole. Protože v tom podtlak. No abys to tady neplandalo, ne? Aby vole, to turbo, co tam je, vole, aby to neštíplo. Opravdu? Na mém autě je práce tři prdele, vole, a radši dělám tady bavoráky, vole. Pidu. Kámo, takhle bych se na to nevěšel. Co teď? Ne, já jsem to nepovolil, vole, já jsem celý od benzínu, ty čuráku. Myslím, že se nebudeš muset koupat. Píš na Mondro, jestli se zastaví, jestli může. To je jasný. Tak mu napiš, ne, že jo? Řek mu to řekni do vlogísku, on to uvidí. Kurva, já se tady sek. Jau. Zapíči, vole. Kámo, vole, tady jsou ty vyjebaný hevery. Zadní. Už to jede dolů. Pospěš si, Sergio. Tak to ne. Jak jsi tady s vámo, nej? Jo. Zatím se mi to líbí, je to pohodlný. A dobrý, jelenku. Hezu. Hodíš teda piče. Ale mám to povolit, nebo tak budem další rok s tebou? Tak to povol ty čuráku, když jsi tak chytrej. Co to myslíš? Já to nekomentuju radši, protože je Adam. Dělá to úplně jinak, než jsem si myslel, než bych to dělal já teda. No. Nebezpečný, nadřem se jako koti a úplně na hlavu. Znáš tu pohádku, ne? Potom od.
bych koupil naftu radši. Zdravím internety a shopaholik Adel. Ahoj. Jak chcete mi to vysvětlit? Ten hever dělá brikule, ty vole. V tom heveru není volej do píči, když to nezvedá. Co Adame? To začíná vypadat, že bude venku. Parkoviště heveru, ty vole. Je to velký punk. Tak co, Ado? To od toho chcete. Říkám dobrý přívátec. Ty vole, vem si to ven. Ruším tě? Ne, řekni si, v pohodě. Dobrý? Povedlo se. No kámo, ty vole. No, jsem byl unavený z toho. Tak Adame, jaký je další plán? Sundat? A dá to na držák. Co to máme venku, vidím. No to je venku, teď už jenom usadit na držák a bude se dít další věci. Tak vám se těšit a v dalších dílech se podíváme na to, co s tím Adamem vymyslí nebo nevymyslí. Tak čau.